Děkuji. Tak, lidi, kteří jdete tady okolo, nebo kteří jste tady přišli před chvilinkou, zítra ve 2 hodiny tady a ve 4 hodiny vyrážíme, tady ve 2 a ve 4 vyrážíme za Václavem. Dlouho už ne nejvyšším. Takže on si připravuje svoji politickou cestu, aby zase mohl usínat v poslanecký sněmovně vedle pana šéfa oligarchie. Takže doufám, že už se nám brzo povede, napneme všechny síly, máme nějaké vymyšlené věci, co je třeba, hlavně si lidi pamatujte jednu věc. Kdyby já, Zdeněk Ponert, nebo kdokoliv z nás, kdo to jakoby tak nějak se snažíme táhnout, ale společně s váma, protože vy nám dáváte peníze, aby jsme mohli jezdit. Protože ty peníze to jsou vaše, to je váš život, vaše energie, kterou máte v podobě těch papírků, ale dáváte i nám, aby jsme pomáhali vám a dalším a hledali další, takže v podstatě jsme všichni taková jedna energie, která jde, věřím, správným směrem. Zatím se nám daří v podstatě dělat, co je v našich silách lidských. A není to jednoduchý, protože prostě nám ten systém nakládá na ty záda čím dál víc, pomalinku nás přitláčí k zemi a pak přijdou policisti a ještě nám tu držku přišlápnou úplně, protože se snažíme i pro ně vytvořit společnost, kde nebudou muset honit lidi, kteří upadli do fetu a do chlastu. A kolikrát za to nemůžou, protože kdybych byl já s těma problémama, co mám, tak bych taky spadnul do těch problémů. Já jsem prostě, mě pivo nechutná, protože je pro mě hořký, ale piju ho občas, protože je zdravý. Ale, pojdej. A při 2 pivech je veselý. Ne, já totiž jsem veselý, já se směju, to jo, ale už nemluvím, takže občas mě říká, si nám pivo. No. No a je to o tom, že budeme dělat, co budeme moct. Připravíme nějakou věc na internetových stránkách. Bude v podstatě vše k dohledání a budeme potřebovat rozjet tu iniciativu, co děláme v celé zemi. Budeme potřebovat šířitele, kteří budou nabírat takovou tu organizační strukturu. Ta naše myšlenka je jednoduchá. Prostě chceme dát lidem možnost vybrat si ten volební zákon a už nenechat žádného pozitivního Janečka, aby nám pozitivně připravil svoji evoluci. Ujera! Já furt to nemůžu si zapamatovat, to je ujera. Oni jsou to všechno jedna sorta. Můžeš. Dobrý večer, já nejsem žádnej táborový řečník, to ne, omlouvám se. Já nejsem žádnej táborový řečník, omlouvám se, ale chtěla bych se ještě vrátit tady k tomu monologu, tomu duchovnu, tomu monologu. Já vám řeknu, co říkala moje babička. Jo, člověk má především věřit sám sobě. A já dodávám ještě, kde je vůle, tam jsou i možnosti. Děkuju. Ono je to o tom, že já vím, o čem pán mluvil prostě. Je to o tom, aby už lidi, a to oni nechtějí, protože to duchovno se nedá prodávat. To najednou se zjistí, že ten kapitalismus jako boj člověka s člověkem o život v systému, kde si říkáte, no když toho kamaráda nepodrazím, tak já nebudu mít na nájem. Takže mám 2 možnosti. Buď toho podrazit, alebo nemít na nájem. A samozřejmě, že člověk, který uznává duchovní hodnoty, prostě nepodrazí toho svého kamaráda a přijde domů za tou manželkou a nemá na nájem a jdou na ulici. A my chceme udělat takový princip společnosti, kde nebude možný a nebude muset podrážet kamaráda. Když se mu v jedné práci nebude líbit, půjde a bude dělat práci jinou. A stát bude mít povinnost vytvořit pracovní místa, ale adekvátně zaplacený vůči tomu, jaký je sociální minimum člověka. A ne to, co se tady děje dneska, to je prostě genocida vlastního národa. Ty lidi za to musí být souzený a budou potom pro nás makat. A budou tady, jak jsme pošlapali ten keříček u toho Palacha, protože jsme utekli těm obyčejným policajtům, který nás tlačili před to LTčko, aby nás potom mohli sebrat, že jsme se tam motali. A doufám,
doufám, pánové policisti, že až si vyžádáme záznamy z kamerového systému, že se nám neztratí. To by bylo smutné, protože my budeme chtít ty kamerové snímky, aby bylo vidět pohyb od pohybu, rozkaz od rozkazu, kdo tady, komu, co chtěl a proč. To bude teprve sranda, to se teprve budeme smáčit. Panujem, jsme tady proto, aby jsme vybudovali společnost, která bude nezaložená na spolupráci občana k občanu, a ne na soutěživosti a požírání velkého malý. To je ta změna, která přichází. Přesně tak. Takže předávám. Dobrý večer, zdravím všichni, co se tady zúčastnili dneska a co tady teď stojí. Před chvílí jsem přijel z Příbrami. Včera jsem se zúčastnil taktéž té demonstrace a úplně až od začátku, bohužel. Manifestace. A od prvopočátku jsem monitoroval nikoliv pohyb policistů v uniformě, ale já jsem je nazval vlastním takovým pracovním názvem posluchače. To byli lidi asi tak zhruba stejně vypadající jako já, nebo tamhle pán, tamhle slečna dokonce, i jako Zdeněk Ponertu, ale všichni měli jedno společné. Tady v uchu měli sluchátka a všechny tyhle ty lidičky tam korigoval jeden člověk, který se podobal velice jednomu člověku, který už tady jednou v Praze působil. Je to dávná minulost a ten člověk byl zabit střepinou z granátu. Určitě všichni víte, o koho se jedná. A ten tyhle ty svoje posluchače velice pozorně tady sledoval situaci a velice dobře tady korigoval tuhle tu jejich činnost. Mám zaznamenáno na fotoaparátu, včera jsem se celou dobu bál, než jsem odjel, aby mě někdo náhodou, úplně čistě náhodou, nevyrval můj fotoaparát a nevzal mě moji paměťovou kartu z něj. Nestalo se tak, dovedl jsem jí v pořádku a dnes už všechny fotografie kolují na internetu a velice rád bych, aby se k tomuto připojili všichni lidé, protože spousta fotek mých je statických, aby k tomu připojili i svoje fotografie, kde tito posluchači, takzvaní, byli i v akci. Jsou tam zabráni v akci, kdy já jsem viděl, kdy taková slečna, jedna taková docela hezká blondýnka, asi takhle vysoká, tam do člověka, který už byl spacifikován v poutech na zemi, tam na něm klečela, mlátila ho pěstí, do dalšího člověka jsem na vlastní oči viděl, jak tam do něj kopala, taktéž na zemi. Takže takovýto posluchači tady byli mezi náma a dokonce bylo zajímavé, že to vám musím říct, že teď on odbočím, přeskočím úplně na jiné téma, že jsem dneska sledoval zprávy a to, co se dělalo tady od té čáry nahoru, vůbec nikde nebylo zveřejněno. Na žádném médii v České televizi, nikde, prostě ani ťuk. Bylo tam zveřejněno, jak si tady masíruje pan Zavadil svoje ego před novinářema, pár záběrů a tím to skončilo. Nebylo tady vidět, jak, co jsem viděl já a spousta vás na vlastní oči, když tady odvážili Milošovo LTčko, kdy tady přiběhla ozbrojená složka těžkooděnci se samopalama, který jsem viděl na vlastní oči. Bohužel, já měl svoji baterii fotoaparátu tamhle ve fotolabu na nabíječce, čímž jim velice moc děkuju, že mě pomohli teda s tou mojí patálí, že mě nabíjeli moji baterku do fotoaparátu. A z tohoto se vůbec nikde nic na médiích neobjevilo.
Neobjevilo se tam ani zásahy těžkohodinců tady nahoře na magistrále. Neobjevilo se tam ani, když tamhle pacifikovali tu slečnu v modrý bundě. Všechno mám nafoceno a všechno koluje na internetu a vyzývám všechny lidi, kteří měli fotoaparáty, kteří měli kamery, aby to poslali na internet, aby to centralizovali a aby to poslali, aby zveřejnili obličeje těch posluchačů, pomocníků tohoto režimu i soudruhů v uniformách, aby všechny tyto lidi zveřejnili, aby jejich známí, příbuzní, milenky, kamarádi, aby všichni viděli, koho mají mezi sebou, co to je vůbec za lidi, jestli jsou vůbec můžeme nazvat lidmi. Protože tohle z toho, tak jak se nechovali snad ani dozorci v koncentračních táborech za druhé světové války. Hanba, neskutečná hanba. To, co Čech je schopen proti Čechovi udělat. Ještě vám řeknu jednu věc, kdy se mi stala právě teď, když jsem přijížděl metrem, přijel jsem autobusem na Smíchovský nádraží, byl jsem navštívit ještě rodiče za Prahou a přijížděl jsem autobusem. Na Dobříši jeden z těchto posluchačů v uvozovkách tam přistoupil do autobusu, tvářil se velice příjemně, milé, nandal si sluchátka, poslouchal zřejmě asi rádio, jak je zvyklý jakoby posluchač, tak zřejmě asi poslouchá celý život. Poslouchal rádio, v Praze vystoupil a odcházel do nějakého kasína. Takže buď to mají další nějakou action, a nebo si byl vyzvednout nějaký odměny, anebo už odměny si rozdali včera a dneska je byl utratit. No a nastoupil jsem do metra a co tam nevidím? Dva revizoři, katastrofa, slečna, zhruba asi ve věku 18 let, slečna uplakaná jako to, že nemá jízdenku nebo že prochází něco v tom smyslu. A jaký tam revizoři prostě masírují. Tak jsem se zastal slečny a chtěl jsem teda od revizoru vidět nějaký průkazký důvod, co se děje, proč se děje, jak se děje. Slečna tam měla někoho na telefonu a snažila se jakoby ne nějakým způsobem to, ale prostě kolem těch revizorů projít. Čímž teda paní revizorka, já jsem si teda potom ptal, jestli je paní, protože ona vypadala teda opravdu jako pán. A tuto dívčinu, to bylo opravdu křehké stvoření, to tamhle ta slečna je proti ní, tamhle ta slečna v tom roláku je proti ní teda korba. Tak tuto slečnu blondinku, tam normálně celou svou váhou, a ta slečna, teda ta paní revizorka, ta zase vypadala jako tady ten pán s tím praporem. Tak tato paní revizorka, tuto slečnu, tam prostě celou svou váhou se snažila obličejem narvat proti tý mramorovým zdi. Tak jsem tam teda počkal, proto jsem se teda taky zdržel a počkal jsem tam na policii, udal jsem tam veškeré svoje iniciály, telefonní čísla, abych mohl slečně dosvědčit tak, jak se chovali v podstatě skoro stejně jako včera tady na Václavském náměstí. Naši pomáhat a chránit, že se chovali v podstatě ty revizoři nebo ta paní revizorka stejně úplně jako gestapo. Takže to je asi tak všechno, co jsem vám chtěl říct a vyzývám znovu opět všechny lidi, kteří měli fotoaparáty, kteří měli kamery, aby to všechno poslali, všechny tyto posluchače pustili veřejně do éteru, aby jejich lidi známí, příbuzní, milenky, manželky, děti, rodiče, aby viděli, co mají za lidi doma, s kým si podávají ruce, s kým jedí u jednoho stolu, s kým spí v jedné posteli. Přeju vám hezký večer a nashledanou. Yeah.
Halo, ještě jednou omlouvám se, že znovu vstupuju do vysílání nebo do programu. A ještě jednou informaci, televizní informaci, právě z těch zpráv, kdy jsem to trošku tak jako zakecal, kdy s paní Jílkovou byl pan Kalousek a já nevím, co tam bylo ještě za lidi, nějaká paní podnikatelka a ještě nějaký, já jsem blbej na jména, když si to nepamatuju, ani nepotřebuji si takovýhle lidi pamatovat, já bych nejradši na takovýto lidi zapomněl, ale s paní Jílkovou tam byl, paní Jílková tam měla rozhovor ještě a na ČT24 tam byl rozhovor s těmi lidmi a všichni jednotně prohlásili, že vlastně lidi mají právo na, to byla teda reakce na demonstraci nebo na projevy protivládní, teda projevy tady našeho, teda jejich předáckého bose, že lidi vlastně mají právo stávkovat a lidi mají právo demonstrovat, takže jakoby se vůbec nic nestalo. S tím, že teda snímky, to, co se dělalo, co se dělo nad, tady nad tribunou předáků odborových svazů, záběry vůbec neproběhly. A ještě jedna věc, podařilo se mi tady zdokumentovat jednoho člověka, který tady chodil, byl to taky zřejmě s největší pravděpodobností posluchač, to je jenom pro obrázek, tak jak a kdo se zúčastnil demonstrace nebo toho, co tady měli ten meeting předáci odborových svazů, tak ten člověk zhruba vysoký asi jako já, zhruba postavou asi jako já, měl na hlavě čepici s oznakem kovo, ale opět tady v uchu měl sluchátko. Takže asi to, takhle probíhala pokojná demonstrace předáků odborových svazů. A to značí o tom, koho tady asi oni oslovovali. Oni tady měli nastrčené svoje lidi. S největší pravděpodobností já to z toho tedy vyvozuju. Důkaz nemám, ale pro mě to je, moje fotografie je proto důkaz. Mějte se hezky, slunce v duši. Děkujem. Takže ono nakonec z toho vyjde, že tady vlastně byli sami oficiální policajti, tajní policajti a těžkoděci. A pak auto SKD. A příznivci, kteří to bránili. Ono se to jednou projeví. Takže já doufám, že u těch policajtů se to taky probere. Že už stejně vidí, že ten finanční systém, který vytvořili, jim padá na palici, že už není vlastně co bránit. A že všichni ty Janouškové, Janečkové a všichni ty se schovají do kanálu, do těch svých vilek a policajti tady nechají na pospas lidem, takže jde o to, že my s váma snad budeme mít slitování, no, zasloužili byste někdy aspoň mi nadat. Takže já nevím, Zdendo, do kolika dneska pojedeme? Zdendo, nemá čas. Já jsem vám chtěl něco říct a já jsem to zapomněl. Jo, že Roman Fanta byl u kartářky asi zhruba před 14 dněma a kartářka mu říkala, že někdo z hlavních protagonistů nebude na té akci, která se bude konat. No a zhruba 3 dny před 17. zatkla policie na Slovensku Štefana Potockýho, což je organizátor takového stejného typu, jako jsme my se Zdendou, takový ten tahoun, protože pálil evropskou vlajku. Pak ho teda pustili za 2 dny a já jsem říkal Romanovi, vidíš Romane, a to je asi ono, že jo, že toho Štefana zatkli. Já to jsem nevěděl, že jim tady vyskočím na to auto. Takže se stalo, co se mělo stát a takže tam nahoře je to někde asi napsaný, protože já jsem si pak říkal, že jsem vůl, že jsem mohl nahoře hezky mluvit a nevlítnout jim na špek, protože oni nás několikrát potřebovali natlačit, aby nás odvařili od techniky a od slova, protože slova jsou myšlenky a jak se oni bojí. Můžeš, pojď.
Jenom takovou krátkou poznámku k tomu, co se dělo včera 17. listopadu na Slovensku. Je takový jedno pěkný video, myslím, že je to z Bratislavy, a kde tam bylo prostě zkrátka několik příznivců hnutí za přímou demokracii, možná jich bylo pár desítek, nejvíc, ale i tyhle ty lidi, i takhle malou skupinu tam sledovali různý tajní policajti, a oni dokonce viděli to, jak byli na okolních budovách, na vršcích, a vypadalo to jako ostřelovači. A vtipný na to bylo, že ty lidi, když to zjistili dole, tak na ně začali volat: skoč, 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 skoč. Takže asi takovouhle náladu tam mají teďka, ne? Já děkuju, Honzo. No, já nevím, co je na tom pravdy, ale údajně tady byli, na Jaltě je ta kamera, že jo, která každý dvě vteřiny posílá snímek, a ta byla taky vypnutá, jestli tam někdo z nich nedal nějaký hadr. Je to prostě hrozný, a lidi, když se nám stane cokoliv, my máme výhodu, že nejsme žádná politická strana, a prostě oni se s tím nemůžou srovnat. Oni nemůžou zleva, ani zprava, ani ze spora, ani zhora, tak se snažili nás pacifikovat takhle, ale když my padneme, tak půjdete vy znova, to je jedno jak. A půjdete furt, protože ty myšlenky oni nezabijou. Na to nemají žádný nástroj, to neexistuje totiž. Na to ještě nic nevymysleli. Možná, že nás tady otráví těma Ečkama, ale to nestíhají, protože ty lidi stejně přesto, to je tak odolný druh, že já bych řekl, že to zlo má hodně malou šanci, protože mnoho lidí prostě žít někoho skolí nemoc a ten člověk změní svoje hodnoty. Někoho změní život, jako třeba mě, a změní si hodnoty, ale my potřebujeme, aby ty hodnoty těm lidem byly dávány už od mala, ve školách. Aby to byl ten největší zákon, který je, a přes něj nejde vlak. Ne, že se mnou policista bude hádat, jestli prostě mám právo podle paragrafu 28, nebo nemám právo. Povídej. Já už se nechci hádat doma se svým synem, který je učený ve škole, že v roce 1989 tady byla sametová revoluce. V roce 1989 tady byl podvod, a je třeba, aby se o tom podvodu začalo učit na školách, a aby nelhali učitelé našim dětem. Já už se s nima a se svým synem nechci hádat. Je to tak. Takže 89. byl řízený podvod finanční mafie, a je možný, že bychom se divili, že vlastně v tom počtu, co policie má, třeba ani není financovatelná na to, kolik dělá zákroků a kolik má lidí v ulicích ještě v běžném oblečení. Nakonec bychom zjistili, že ještě platí možná nějaký mezinárodní měnový fond, Světová banka a další korporace, které udržují celosvětový systém tak, jak potřebují. A když jsem se zeptal pana Janečka, já říkám: pane Janečku, podívejte se, vy furt narážíte na to, že politické strany se musí změnit, a že to, ale nad těma politickýma stranama dneska je finanční systém. Oni jsou pouze vlasec té udičky. A my jsme ty rybičky, ale já jsem mu chtěl říct, a říkal jsem mu to, a on povídá: pane Čach, ale já na tyhle konspirační teorie nevěřím, já prostě, mě to teče a je to dobrý, ale hlavně chci říct, že v podstatě já jsem mu řekl: pane Nečku, a to si jako myslíte, že ti miliardáři, kteří budovali ty svoje sídla místní, městský, pak národní a teď světový korporace, že si jako nechají občany dělat, co chtějí, že jako, když občané prostě převezmou vládu a řeknou: my nechceme úrokovou ekonomiku, pane Janečku, a tu svoji burzu s těma všema halířema za každou položku si vemte a běžte si hrát někam jinam na písek domů. Takže jako se jim to bude líbit. A on: pane Cach, to je konspirační teorie. Říkám: dobře, podle vás ano, podle mě je to normální realita mocensky myslících lidí, kteří chtějí prostě vládnout této planetě, a nepotřebují k tomu tanky, stačí jim banky.
Tak jenom takovou jednou krátkou vtipnou glosu, co vymyslela kolegyně Karásková. Ono totiž, my co studujeme ty konspirační teorie, tak máme ten informační náskok. Takže to je samozřejmě narážka na ten slogan České televize, že jo? Že když sledujete Českou televizi, tak máte informační náskok, že jo? Takže si můžete vyzkoušet, jaký informační náskok budete mít, když začnete studovat to, čemu se říká konspirační teorie. Takže sledujte svobodný internet a jedna z těch konspiračních teorií, která je teda velmi čerstvá, je, že ze samotného OSN jdou prostě snahy na omezení svobody internetu. Jo? Jede to furt, takže pozor na to. Je potřeba tady něco změnit, dokud se to nestane. Pak to může být podstatně složitější. Pak si můžeme opravdu vzpomenout na ten Orwellův román 1984, takže pozor na to. Není tajemství, že OSN bylo založeno z finančních prostředků rodiny Rockefellerů. Oni zakládali OSN. Dále rodina Rockefellerů založila stát New York, protože darovala městu New York největší parcelu. To jsou věci konspirační teorie. Jo, pane Neček na ně nevěří, no protože součástí samozřejmě on nám tu stupenku za 0,0 korun může dát, protože si ji pak milion násobně vybere. Já vím, že nad tím policisté asi nepřemýšlej. Ale... Lidi, je vám zima. Tak nám tam Pepiku něco dej, ať se tady zahřejem. Ono už tady, ono už toho mluvení tady bylo dost. Na tuto zemi prodal vaši odpustků, aby tu vyklovali kdejaké srnko zlata nebo stříbra. Neznají slitování, jejich srdce jsou stvrdlá a jejich ústa zjedovatěla, závistí a lží. Vším kupčí, všechno prodávají. Chceš pochtít dítě? Zaplať. Vyspovídat se? Zaplať. Chceš poslední pomazání? Zaplať. Chceš hloupit? Vraždit? Zaplať. A bude ti odpuštěno, ale podle toho, kdyby se ďábel přišel a zaplatil, vstoupil by na nebeské. Lidi, protože my nepotřebujeme tady milion lidí. Nám tady stačí 10 tisíc na to, aby jsme jim zablokovali tepny téhle země. A to naprosto legálně. A já věřím, že ti lidé, kteří přijdou, takže přijdou a už nebudou chtít odejít. A my můžeme legálně chodit třeba 10 dní po magistrále. Na to nemají zákon. Takže přijde čas, kdy jim ukážem, že Praha bude muset být osvobozená a skrze ní celá tato země. Tak to rozjeď, Josko. Dej tam, koho tam dáš? Dáme, za chvíli. Co tam dáš dát, Josefe? Jana Huse? Já tam mám toto kázání, to delší tak, teda, no. Tak jo, tak dej tam kázání, já ti přikážem něco. No je to, musí to jít z duše, no, já nevím, to. Jinak to neřeknu, musí to jít z duše. Ale, jdeme skládat. My u toho jdeme uskládat pódium lidí, takže my se na vás zase těšíme, na ty, co známe, na ty, co neznáme. A na ty, co známe, co přivedou ty, co neznáme, a takhle to propojíme. My nepotřebujeme tu Českou televizi a další média, co zaberou Václavák jenom tam, kde chtějí. Přitom druhý nechají mlátit a nedají to ani do televize, aby náhodou některým nedoklaplo, že by měli přijet. Takže za to děkuju prolhaný České televizi, která ještě víc prolhaná, než jsem si dovčera myslel. A věřím, že tato její prohlost brzo padne. Stejně jako tohle ten finanční systém korporace nebo
lobby demokracie, prostě mocikracie, možná tak dobrý. Mějte se hezky a dej to tam, Josefe. Dnešní svět se pravděpodobá bouřlivému moři, plnému dravých ryb, které požírají jedna druhou, každá podle síly své. Velké požírají menší a malé ty nejmenší. Tak i na tomto světě požírá mocný slabé a boháč chudé. Tak je to! Kdo odnímá chleba chudým, člověk krvavý je. Ti, kdo se takto zpronevěřili zákonu božímu, neprávem drží vládu a majet. Pouze ti, kdo skutečně pracují, žádají právem, chléb náš nezbejší dej nám dnes. Ale ostatního dětí jako zloději a lupiči. Ale běda vám, dravci, jak se cítíte krví podaný, když se krátí v nové vaší moci. Neboť stojí v písmu, kdo nepracuje, ať nejí. Dobře znáte ty vyděrače a zloděje obce. Král je dosadil na radnici proti vůli pražského lidu. A teď sedí nad městem jako ropuch jedovaté na prameni a jeď a zkáza z nich vychází. Zastavte se, bratě, veca, kouni, strada, slova, cipoči.